Takže čau lidi, tady je Patrik LP a vás vítám u prvního dílu z Tanky online a jsem tady s Benem. Čau Bene. Budeme hrát si Tanky online. Právě prohráváme 13-8. Ne, nám vzali zase vlajku. Jako WTF. Je, Benjamin tady spadl. Bum. Je, to jsou lagy, ale potom se na tady to video kouknu a uvidíme, když tak to zítra budu točit znova, že jo? Haló? Neslyším tě zase. Dal jsem tě. Konec ne, ještě není konec. Aha. Tak. Cože, Bene? Neslyším. Další diamant. Patrik, zepnu. Jež, tak se nezblázni. Když taky zemnu. Ben taky zemne. Kurňa. Se na dorážku, Bene. Je, on se netrefil. Kurňa. A teď na tebe jde. To jsi posral. Au. Když už bude konec, mě už to nebaví tady to. Jako... Až někdo dá do až nějaký... Já vím, že někdo dá, až někdo dá do 20, což bude samozřejmě váš tým. Protože už jste nám zase žali vlajku. A teď na... Aha, my jsme vás zabili. Je, já mám 4 FPZ-ka. To není dobrý, to není dobrý. TSK. FPSka. Kolem 40. Fakt? Já mám 4. To je z toho natáčení, já ti to říkám. To je jedno. 3 FPZ-ka. 4 FPZ-ka. Čau, Bene. A tak. Nedal jsi mě, Bene. Kámo, nás je tak málo. To není dobré, to není dobré. Zase 18-8, jako vždycky, viď. To jsou takový lagy, 3 FPZ-ka, 4. Jo, ty jsi za mnou. Pokakal. Protože já se teď otočím, au. A teď to bude bolet, a teď se otočím a teď chci. Je, takže... Jo, už mám 5 FPS. Sorry, že tak fejným, ale... Jo, jinak to video... dám na YouTube dneska. A doufám, že se vám bude líbit. Pokud nevíte, kolikátého dneska je. Bene, myslíš, že ti na to skočím opravdu? Bum, se byl Ben. No, vedle tu trefy. A to je jedno, aspoň mi se chci. Ani nechápu, že jsi sám před vlajkou a ty že nejdeš pro vlajku, to je důležitější, než... Stráčí Ilin. Neměl by si to. Jeronima! Dva koupí na jedno. Já jsem tak... Cože, Bene?
Tě neslyším, Bene. Musíš si udělat mikrofon. Jo, už je konec, co? Takže někdo si mě chtěl přidat, ale nějaký. Já hraju. Já vím, ale já už nebudu. Ne. Tak nic, čau. Proč? Protože Benedikon budu hrát Minecraft. Tak ahoj. Čau. Počkejte chviličku ještě.